Jsem dva roky, přes dva roky čistá. Tvrdí paní Veronika. Po porodu šla na testy, které měly potvrdit, že drogy nebere a o svoji čerstvě narozenou dceru Miu se tak dokáže starat. Test se ale v nemocnici ztratil. No o tom se vůbec ani nevali, jak kdyby to vlastně se vůbec nic nestalo. Soud z tohoto týdne rozhodl. Veronika Slivková přišla i o druhé dítě. Vanessa i Mia jsou v pěstovatelské péči. To už se nedá přežít. Druhý dítě. České úřady podle rodiny z Londýna selhaly. Na soud sice přišel konzul ambasády, z Prahy dokonce přijela pracovnice Českého centra mezinárodní právní pomoci. Nikoho z nich ale soudkyně klíčení nepustila. Raška, prostě. Soudkyně jim dala uh, možnost do toho vstoupit jako třetí, třetí strana, stalo to 70 liber a vůbec prostě ne, nechtěli do toho vstoupit neměli zájem. Oni tam přišli jako pozorovatelé. Máme soudní příkaz, zákaz mluvit s veškerýma médiama a podávat jako informace o tom. Jenomže když to neuděláme, tak se tohle nikdo nikdy nedozví. Matka s babičkou chtějí začít o děti bojovat z České republiky, aby je dostala právě matka Veroniky do péče v Čechách. Prarodiče ale prý cítí, už máme strach i o dceru, psychicky se zhroutila. Zabíjejí hlavně mi dvě děti, jak moji dceru, tak i tu malou Míru. Ona mi včera zrovna strašně plakala, říkala, máme, já jdu večer spát se slzama a ráno se budím znova se slzama. Bojíte se, že by se mohla vrátit k druhému? No bojím se, no. Moc Díky. se bojím. Díky. Martin Krpač, Televize joji Londýn.